Strana 29. Před třetím cvičením je žlutý rámeček, na kterém jsou asi nejobtížnější příklady na této stránce. 2034 plus 4025. Jak to rozdělíme na tisíce? Ty jsou zvlášť. A ten zbytek toho čísla. Takže 2000 plus 4000, nejdřív se sečtou ty tisíce, rovná se 6000 a teď ty zbytky těch čísel. 34 plus 25. Aha, tak někdo to dá hnedka a nebo to můžete postupně, nebo si to můžete po těch desítkách. 30 plus 20, 50, 4 plus 5, 9, 59 a teď to dáme k tomu prvnímu součtu 6000. 59, nebo postupně 2034, druhý sčítanec rozdělen na tisíce a ještě ten zbytek, 2034 plus 4000, což je 6034. A teď mě napadá, že vy vlastně klidně si toto číslo můžete rozdělit ještě na desítky a jednotky a opravdu to postupně postupně přičíst. Takže tady jsme skončili 6034 plus 20 je 6054 plus 5 rovná se 6059. Podíváme se na odčítání, což je obdobné. Zase ten rozklad menšence i menšitele na tisíce a ten zbytek. Tisíce odečíst zvlášť. 6000 minus 4000 rovná se 2000. No a tady zase... 50 minus 20, 39 minus 5, 4, 5, rovná se 34, anebo postupně 59 minus 20, rovná se 39 minus 5, 34, a ty rozdíly dá dohromady 2034, nebo postupně, takže 6059 minus 4000, 2059, a tady to ještě můžete znovu rozdělit. Na desítky a jednotky a postupně odčítat. Čili 6000, jo, houby, 2000, to už jsme vypočítali, 2059 minus 20 rovná se 2039 minus 5, 2034. Tak pojďme na třetí cvičení a tady si to vyzkoušíme. Takže 4053 plus 1035. Takže nejdřív ten první způsob. Dám si dohromady tisíce, to je 5000. A k tomu 53 plus 35, to je plus 3083 plus 588. Takže 5088. A teďka postupně. 6025 plus...

Čili 9000 minus 3000, to je 6000, a přidám k tomu ten rozdíl, to, to, co mi tady zbylo. 94 minus 51, minus 50, 44 minus 1, 43. Takže k tomu přidávám 43, 6043. Nebo ten postupný způsob 6058 minus 2023, takže minus 2000

mně zatím možná trošku víc vyhovuje ten druhý způsob, nevím jak vám, ale tenhle ten první způsob také má v některých způsob, v některých, na některých příkladech svého podstatě nic. Tuška, papír, zkusíte si to sami. Takže přerušte si video. No a počítejte. Máme, tak podíváme se na řešení. Mám to tady správně, 43, ani tady jsem se. Tak tady už jste se asi trošku víc zapotili. A jestli ne, no tak jste opravdu dobří počtáři, kteří v hlavě, takzvaně pamětně, dokáží vypočítat už hodně náročné příklady. Tohle to už je náročné na pamětné počítání. A je to také potřeba. Tak máte zkontrolováno, jestli ano, tak a nejsou v tom žádné chyby. Tak mám radost a můžeme se na dalších stránkách seznámit ještě s náročnějšími příklady.